Oh, já jsem gotový u typu na World of Tanks. Tento typ je o tom, že nikdy se zkrátka musíte obětovat pro vítězství týmu. To, co jsem dělal tady předtím, není důležité. Důležité je, že vidíte, že my si začínáme kepovat. A nepřítel nám marširuje do základny. Tak my kepujeme, máme už 10%, a víte, teďka začíná zabírat i nepřítel. A co v tuto chvíli udělat? Naši kepujou, ale oni taky. A není nikdo, kdo by se mohl vrátit. Tak to musíte udělat vy. Skutečně, já jsem tušil, že jich tam bylo hodně. Podle rychlosti kepování můžete zjistit, že jich je tam skutečně hodně. Přibývá to hodně rychle, stejně jako našeho. Ale věděl jsem, že mě to asi zabije, pravděpodobně. A taky jsem věděl, že mám zásobník 6 střel, který můžu během velmi rychlé chvilky vystřelit a tudíž zresetovat cap. Už tady přijíždím k naší základně. Víte, že je to hodně těsný prostě. Tímto tempem by to byla asi remíza. Mimochodem tady je KV4, o který tu jsem si, tu jsem si vůbec ani nevšiml. Takže ona tak nějak ani neví, že tady jsem. A víte, prostě teďka nás dokonce předbíjí v tom kepování, jo. A ještě se tam jejich ty vrací. Takže skutečně to. Já to zpomalím tady. Teď co? Co udělat? Víte, 4 tanky kepujou. Musíte samozřejmě mířit po tom, který má nejméně zdraví. Který má nejméně zdraví. Tak mě trefil do pásu. A já, bum, trefil jsem ho krásně, toho typa vůbec nekoukal, nechápu, co tady dělal, koukal úplně mimo. Nekoukal dozad věže, takže mu koukal za věže, která je hodně slabá, tak jsem ho tam krásně trefil. Myslím si, že otáčení, ale to je 54. Teď okamžitě víte, že už jsem schodil ten cap. Část. Teď trefuji IS-3, schazuju cap dál. A teď už jsem tu hru prakticky vyhrál, teď už bych ani nemusel trefit. Když už má 90%, oni už to nestihnou kepnout. A já ještě jdu dál, tady jsem bohužel na kolej, tak jsem se netrefil. DVK45 ví, že jsem prakticky zachránil hru tady. Tady jsem nechtěně naboural tady do toho, čeho jsem si moc nevšiml, ale už to bylo celkem jedno. Aspoň jsem mohl se dobře trefit. Teď jsem znovu resetnul cap. A tam ještě poslední. Teď už jsme základnu obsadili. 100% obsazení základny. Čekám na zaměření. Ještě vypálím tady do toho do VK45. A poslední střel ještě mám do IS-3, takže jsem ten cap zresetoval úplně kompletně. Jsem to přežil jen tak hodně štěstně. A zresetoval jsem to úplně kompletně, jsem obránce 100% základny a myslím, že to bylo ještě víc než 100%. Skutečně nikdy se musíte obětovat pro vítězství, jako jsem to udělal já teď. Takže pokud se vám tento typ líbil, dejte like, já jsem Legotovi a čau.